Jo. Trošku mi to padá, to vystříhám, to nebude. Já se zkusím brknout. A to tam je, že jo? Když se odpustila. Myslíš, že tady dáš karaoke? Aha, ono to je originál. Dobře. Počkej. A další hlava visí nízko, dítě je pomalu zadané. A násilí způsobuje ticho, co jsme my mimo. Ale co vidíš, to nejsem já, to není moje rodina. V tvojí hlavě, oni se bojí. Další pláčou, bulejí. S jejich tanky, s jejich bombami a jejich zbraněmi. V tvojí hlavě, oni brečí. V tvojí hlavě, neživí lidé. Co je v tvojí hlavě? V tvojí hlavě, neživí lidé. Další kurva. Dobrý. Další kurva. Další matky rozbícejí se srdce. Bere kontrolu. A to násilí způsobuje ticho. My musíme být úplně mimo. Je to stejně starý téma od roku 1916. V tvojí hlavě, oni pořád bojují. S jejich tanky a s jejich bombami a s jejich zbraněmi. V tvojí hlavě, oni umírají. V tvojí hlavě, neživí lidé, co je v tvojí hlavě, neživí lidé, to je seriózní písnička. Vidím. Až bude konec. Na konci, že si vrtnu. Tam s bou. Někam se zpívat. Já už se nespívá. No právě, no. Já chci jenom na konci vědět. Počkej. Oni umřeli.